51, 65, rychlost 55. Thank you.
Jsme svědky zkoušek osobního vozu Tatra 603. Vůz je v každé situaci bezpečně ovladatelný. Dokonalé pérování zaručuje pohodlnou jízdu i na špatných cestách. Vzduchem chlazený motor dobře pracuje v nejrůznějších klimatických podmínkách. Vůz Tatra 603 je i za nejtěžších zkušebních a provozních podmínek mimořádně spolehlivý a neobyčejně stabilní. Ano, k takovým vlastnostem, jaké má osobní vůz Tatra 603, nezbývá než blahopřát.